Jsem víc nervózní, protože kamarádi už mě znají a mají nějaké očekávání od toho a já nerad naplňuji ničí očekávání, vždycky rád překvapím a o to víc se člověk musí soustředit na to, aby byl překvapivý. Já každý koncert pojímám úplně jinak než ostatní, protože by mě to jinak nebavilo. Já mám rád, když je to spontánní, když ta věc má nějakou kostru pevnou, což jsou většinou ty písničky a to, co se děje okolo toho, to je vůle boží. No spíš vzniknou písničky, které prostě budou jenom zdejší. Ten koncert se jmenuje prostě koncert z toho důvodu, že Jan Seidl, náš manažer, nemá úplně tak bujnou fantazii a slovní zásobu, jak by mohl mít, a proto prostě pojmenoval tento koncert takto, ale jinak je to člověk na pravém místě, skvělý velký člověk s velkým Č. Tak máme tam bubeníka, máme tam baskytaristu, máme tam kytaristu a dva vzácné hosty. A kytarista se jmenuje Jiří Kučerovský, baskytarista se jmenuje Jan Stiburek, to je vlastně takový nejpřeceňovanější český hudebník, a bubeník se jmenuje Petr Škoda. A kapela se jmenuje Cílová skupina. Hosté budou, je moje žena, a protože to je místní roďačka. A zároveň je náš technik a podiový manažer, pan Jan Jelen, což je vlastně vycházející hvězda nejenom české hudební scény, ale především té světové. Určitě uslyšíte jednu novou, kterou jsem napsal ve tmě, ta se jmenuje Fí, to je pro moji nejstarší dceru. A pak takový klasiky, jako je Marie, Chybíš mi, Pocity, všecko možné, co nás napadne v tu chvíli. Je to ta konfrontace s tím světem, s tím mikrosvětem, který mám já, když píšu tu písničku, a s těmi mikrosvěty lidí, kteří tu písničku poslouchají ve svých mikrosvětech. A pak se ty mikrosvěty takhle propojejí a máme společný zážitek z toho, že si zavzpomínáme na něco, zároveň prožijeme něco spolu. A to mě na tom baví nejvíc, protože já si myslím, že a jsem rád, že k tomu dochází, že nám dochází, že je nám nejlíp spolu. A ta hudba, která je pro mě jedna na světě, já nemám rád strukturování do nějakých žánrů, tak hudba je nejlepší pojítko a umí lidi otevřít k tomu, aby byli schopni spolu být. Přes všechny rozdíly, které nás provázejí, ať už jsou to ty vnější nebo ty vnitřní.